Tak této místnosti vévodí v podstatě dva krásné modely lodi. Musíme říct, že jsou impozantní pro naše podmínky, protože mají vlastně na délku 1,10 m. A jedna představuje model lodi Santa Maria, s kterou vyplul v roce 1492, 3. srpna, Krištof Kolumbus. Ta loď vedla za sebou ještě dvě další lodi. A loď Santa Maria je známá, protože vlastně ztroskotala právě v tom roce 1492 na Vánoce, 24. prosince. Jinak je to vlastně loď, která, se kterou plul Krištof Kolumbus k neznámým břehům, tehdy domníval se Indie, než vlastně Ameriky. No a loď vikingská se všemi detaily je vlastně velice propracovaná. Jenom pro zajímavost řeknu, že ta obrovská plachta mohla měřit až 200 metrů.